Dámy a pánové, dobrý večer. Já vás srdečně vítám na dnešním zahájení výstavy autorky Jitky Anlauchové, která dva roky pracovala na této výstavě a nazvala ji Divný květy. Příroda je ve své zjevné přirozené, symbolisticky nabité i ryze systematické kráse zobrazovaná na obrazech Jitky Anlauchové přirozenou optikou její fantazie. Jejíž vize přenáší Jitka na plátno či papír s znovu nalezenou ostrostí. Na obrazech se tak setkáváme s povědomými konturami tvarů, jakoby přejatých z botanických květních diagramů skutečných rostlin, které zcela uchvátily autorčinu obraznost, ať už se jedná o cikánskou růži, mák, slézd či brutná. Je na nich ale vždy něco jiného, surreálního a divného, což vybírá z autorčiny stylizace, která je však důsledkem malby z paměti, jež skutečnost přeměňuje k malířštině obrazu. Doposud značně abstraktně expresionisticky orientovanou ateliérovou tvorbu, vyznačující se velkoformátovou akrylomalbou, jak vidíte za mnou, a maloformátovou tušovou malbou, kterou se můžete pokochat níže v suterénu, obohacuje u novou realističtější linii tvorby v podobě plenérových akvarelů malovaných v oblíbeném Drachkově. S těmito obrazy se také setkáte, když sejdete dolů po schodech do dalších prostor galerie. Spojencem kontemplaci okouzlující krásy přírody v rozpuku se stává tentokrát Jitce Anlauchové neméně podivuhodný velikán české poezie Otokar Březina, jehož citáty najdete rozprostřené po zdech galerie, pokud se budete správně dívat okolo. Otokar Březina napsal tato slova. Kdo viděl krásnou mez, viděl všechno, všechno je v ní. A toto podivnou, těžko uchopitelnou přítomnost tohoto alegorického všechna doufám vycítíte právě i z květů, těchto podivuhodných květů Jitky Anlauchové. Já bych jenom chtěla říct o autorce, že je to vlastně třetí autorská výstava, přičemž další, vlastně čtvrtá, byla společná výstava tří autorů. A je to asi v rozmezí posledních pěti let, jak jsme o tom mluvili, tady Jitka Anlauchová vystavovala tolikrát, takže ji považujeme za velmi ctěnou a váženou autorku Galerie u prstenu. A výstava je to nádherná, nejen že je spojená s přírodou, ale je to prostě, je to malba, která, myslím, nás všechny oslovila a nebudu o tom pocitu mluvit, ani bych to dobře neuměla vyjádřit, to přenechám paní kurátorce výstavy, ale fakt jsem moc ráda. Ne se všemi výstavami je člověk tak strašně jakoby spojený a spokojený jako s touto výstavou. Thank you.
Já bych možná ještě jenom dodala, abychom na to nezapomněli, že Jitka Arlafová je žena mnoha talentů a kromě malby a umění se věnuje také zahrádkaření a sama dokonce se věnuje i včelařství a mezi pohoštěním najdete i její výtvory umělecké z této oblasti a můžete si tak nabídnout rakitníkový sirup, který dělala Jitka a s medem, rakitníkový sirup, abych upřesnila. Vlastně rakitník jako sbíraný, což je docela taková jako jak bych to nazvala. Nepravá práce, jo, ale tak ty to znáš v tom malování. Oběd a to znáš, ty máš i ten filigránský takový styl malování, takže to už ti tak nepřijde, když ten rakitník sbíráš a vlastně ho zpracováváš. A potom a druhý ten nápoj, to jsou včelí víčka jako zpracovaný a jako uskladněný do vlastně té podoby, aby jako potom jsme ho mohli pít jako nektar. A ten nektar, který je strašně důležitý pro ty květiny, pro ty včely, že jo, tak...